Pane nárožní, my jsme dostali velmi milou a ojedinělou příležitost navštívit vás na place vašeho nejnovějšího projektu. Tak kdybyste mohl říct, co točíte dneska? No tak podívejte se, není to můj nejnovější projekt. Dostal jsem nabídku, abych si ve svých letech taky vyzkoušel film Klip. No a když jsem si říkal, že v klipu se nemusí mluvit, nemusím se nic učit, a mojí partnerkou, že bude Ivanka Chýlková a že mám vlastně o prázdninách volno, tak jsem si řekl, že jo, že to zkusím. Už teď mám pocit, že to bude trošku úmorná práce, doprovázená tím vedrem a tou vlhkostí vietnamskou, která padla na Prahu. No ale tak proč to nevyzkoušet, že jo? Kdybyste mohl říct, kdo je interpretkou toho videoklipu a taky jaký má téma, co vlastně se v tom videoklipu bude odehrávat? V tom videoklipu je hlavní osoba mladá zpěvačka, která bude zpívat asi jednu píseň, předpokládám, málo, když se to dělá navíc. A my jsme s Ivankou manželé, takový už trošku, řekněme, upotřebovaný manželé, ale máme se rádi. A čekáme a těšíme se na její návrat domů. No, to je všechno. Jak se to hraje, to věřím, že mi řekne pan režisér. No. Když se bavíme o hudbě, tak prozradíte, jaký je váš oblíbený hudební žánr? Čí písničky si vy rád pustíte? No tak já mám rád swing. Já jsem dítě usknutý ještě, já jsem chytil takový ten ocásek toho swingu někdy po válce. A takže je to strašně dávno. Myslím si, že swing nezahyne, protože proti všem těm moderním hudbám má v sobě nějakou strašnou radost. Strašnou radost, je optimistický a hlavně tu byla doba, kdy ta kapela vypadala, měli brilantínu v těch vlasech, byli učesaný, měli pěšinky, byli oholený, měli bílý saka. Bylo to všecko takový prostě krásný. Nebyly to takový ty jožinové z bažin, což jsou dneska prostě většina kapel, tak vypadá. A já se vždycky trošku bojím, že mě vyhrožují, že mě straší. No a pak vidím to rozjářený publikum na těch obrovských megastadionech, jak to zpívá s ním a říkám si, tak teď už vím bezpečně, že do tohohle světa nepatřím. Dovolíte mi ještě otázku, jak se vám daří, jak prožíváte léto? Jste říkal, že práci jste si odsunul v létě, tak užíváte si volno? No, tohle léto není zrovna vydařený, my jsme měli v rodině nějaký závažný problémy zdravotní, to už je za náma. No, trošku mě ničí ta vietnamská vlhkost, která k nám dorazila, ale ta ničí většinu starých lidí. Takže pokud možno nejsem na sluníčku, jsem doma, tam jde větrák, no a čtu si. No a co? Co je taková vaše oblíbená literatura? S čím rád usednete? K jaký knize? No, já už jsem se s toho vyznal mockrát ze své lásky k historii, tak se jenom opakuji. Teďka momentálně čtu knížku, která se jmenuje Od Bismarcka k Hitlerovi. No, to je takový průřez německýma dějinama od Bismarcka. To byl státník, ne ten křižník. To říkám mladým mužům, který říkal, jo, ten křižník. Já říkám, ne, ten se jmenuje potom státníkovi, potom kancléř. No, je to takový pěkný čtení na léto. Vzhledem k tomu, že tady hrajete s Ivanou Chýlkovou manželé, tak já, když jsem si hledala nějaké jako informace a připravovala se na ten rozhovor, tak mě vlastně se velmi líbilo, dojalo mě až, že vy žijete sám v manželství 50 let. Tak mě zajímalo pro mladý, jestli byste měl nějaký recept, jak to udělat, aby to manželství spokojeně trvalo takovou dobu. No, já nevím. Můj známý říkal, že manželství je koncert a chodí na to diletanti.
Není to úplně blbý, není to úplně blbý, ale musí člověk asi každý slevit trošku, na to přijde časem. Nemůže tam být jeden vláče a druhý, který jenom poslouchá. Co to asi toleranci, je bezvadný, když žena umí skvěle vařit. To je velký přínos do rodiny. A když je to hodná maminka, která vychová dvě děti, tak je to úplně báječný. Takže mohli bychom skončit s Jinkem Rytířem, když jsi báječný chlap, báječnou ženskou. No a prozradíte nějaký nejoblíbenější jídlo od vaší ženy historicky? Ježišmarja, ona dělá všechno dobře, strašně. My jsme byli teďka v jednom hotelu a řešil jsem, že jde zkazit i chleba s máslem. Tak nevím, co. Ona všechno. Já jsem polívkový člověk, já mám rád polévky. A polévky dělá vynikající. Já mám všechny polívky na světě rád, mimo držkové. To zas nesmím sedět u stolu, kde se jí, protože to nesnesu. Gulášová kraj je hodně podobná, tu miluju. Ale nejradši na světě mám česnekovou polévku a držím se toho hesla, které razil basák ze skupiny Rangers, který hrál na housle Jirka Weiser, že ani v česneku není bohužel dost česneku.